uzavřený doma, covid, ne covid. Nejsem ready do pohody ponožit. Ty mám 30 let a více, že ano? Ano. Skvěle. Ono, v první řadě se vám chtěli pogratulovat, protože vy jste se vlastně zaregistroval v tu nejlepší možnou dobu. Typl byste si proč? Ano. Nevím. Dobře. Výsledku, to, co dělá zlato nebo bitcoin ve světě investic, tak to je doslova neuvěřitelné. Já nevím, jestli to sledujete, pane Kysilko. Slyšíme se. Nevím. Já nevím, jestli mě vnímáte, nebo... Nevím. Nebo právě o tu práci... Co to je za kok... WTF? Ej, lidi, co tam bylo? Co tam bylo? Kaká!